Tak krásný dobrý den či večer. Já bych se chtěla vyjádřit k tématu magie, ale jen k tomu. Ale začnu tou magií. Já nedělám žádný rituály, žádný magický obřady, nepraktikuju žádný kouzla a tak podobně. Víte, já se držím toho, že co řeknu, je pravda. Ono se říká, že slova se mluví a řeka teče, ale pokud si člověk jaksi uvědomí, že v tom poli duchovním tam taky panují nějaký zákony, měla by tam být nějaká etika. Jo, stejně tak, jak prostě tady, jo, a tam obzvlášť. A uvědomíte si, že vlastně tak, jak jsme propojení, tak můžeme vědět, že je co si kdo myslí a co říká. Já jsem toho daleka, aby říkala něco jiného, než si myslím. Jo. A další věc, co třeba já se hodně varuju a celkem nerozumím tomu, proč to lidi dělají, ale každý má své důvody a to nechci hodnotit, to mě ani nepřísluší, ani nikoho soudit. Ale já třeba rozhodně nedělám to, že bych jako někomu takzvaně lezla do hlavy. Mně to přijde prostě neetický. Jo, mně to prostě přijde, jako kdybyste bez pozvání vtrhli někam prostě někomu do bytu, že jo, do obýváku. Taky to neuděláte. Jo. Pokud jako mi ten člověk dá souhlas nebo chce něco vidět, že jo, je to něco jiného, ale já to prostě bez tohohle nedělám. Výjimka je akorát ta, když mám něco předat, že jo, tak to jako, ale není to tak, že bych tomu člověku lezla do hlavy, ale je to třeba prostě nějaký vzkaz, že jo, jak tady občas dám. A já vyřídím vzkaz, kolikrát tomu třeba ani nemusím já rozumět, že jo, to vůbec není podstatný. A prostě má to pochopit ten dotyčný daný člověk. A pro mě etika a držet se z těch zákonů je vždycky velice důležitá. To je prostě bod číslo 1. A pokud by měl snad někdo nějaký pocit, že na něho něco vysílám, tak nevysílám. Já se o jiný lidi, než jsou já, nestarám. Jo. To jako opravdu ne. A s tím zákony karmy, to je další, že jo, prostě z vesmírných zákonů. Myslím si, že jako by si tohle měli lidi nastudovat a začít se podle toho chovat a pak to pochopíte. Jo, co tím třeba chci říct. Ale prostě nedělám se zásady jako takovýhle věci. A ani když mě jako o to někdo požádá, tak to nedělám. Jo, tam samozřejmě, když jsou to partneři, tak je tam nějaká možnost, ale i tak to dělám nerada, pokud vím, cítím, že to dělat nemám, to prostě nedělám. Jo. A navíc, když se vrátím jenom tak cvrknu do té karmy, tak jsme boží děti a já nejsem tady od toho, abych někoho soudila. Pokud někdo chce ublížit mně, tak za mě tohle vyřeší Bůh, vyřeší to moje vedení. Jo. Je to ta karma, která se lidem vrací a rozhodně to není tak, že bych já na někoho něco sesílala nebo posílala. To v žádném případě, protože vím moc dobře, že by se mně to vrátilo jako bumerang. A že ta karma pracuje vlastně teďka okamžitě. Tak to už si myslím, že spousta lidí určitě pocítilo. Já jsem přesvědčená o tom, že jako když člověk, nechce použít to slovo lže, ale použiju, ať je to dostatečně zřejmé pro všechny. Tak myslím si, že i tohle přestane lidem procházet. Jo. Protože telepatie prostě funguje
A víme, když ten člověk lže. Jo, a člověk, který si toho je vědomý, tak sám lhát nebude, že jo. Jo, no a k té karmě taky nejsou svatá, taky jsem dřív provedla něco, co nebylo v souladu, takže jsou dostatečně poučená a opravdu to, jestli se někomu něco stane, jestli mě nějak ukřivdí, tak to opravdu nevracím já, ale vrací to Bůh. Já tady fakt nejsou od toho, abych někoho soudila a znovu opakuju, že se nikým jako nezaobírám. Jo, pro mě platí jedno z dalších zlatých pravidel. Přede mnou tsunami lásky a po mně moře lásky. Jo, jinými slovy přicházím v míru a odcházím v míru. Takže není to takový to po mně potopa, jakože ve zlým, ale právě, že v dobrým. Jo, v míru přicházím s čistým úmyslem, s láskou a v tomhle stavu já taky od vás odcházím. Jo, já mám hluboký respekt a úctu ke všem lidem, ať je to kdo chce. Jo, vůbec neřeším, kdo je. Pro mě prostě člověk jako člověk. Všichni jsme si rovní. A ke každému mám hlubokou úctu a co se týká různých etnik, tak tam jsou úplně jako moc opravdu na nejvíc prostě obezřetná, abych neřekla nebo se někoho nějak nedotkla, protože uvědomme si, že opravdu ta mentalita naše je fakt různá a co třeba já řeknu, třeba plácnu věc, která je třeba v mých kruzích, dejme tomu úplně normální, třeba prostě běžný slovní obrat, ale prostě jinýho etnika už se to slovo může dotknout. A to bych jako velice nerada a proto říkám, že přicházím v míru a odcházím v míru. No, takže tolik asi to jsem asi chtěla tak nějak vyjádřit. A určitě není to žádná moje obhajoba, to určitě ne, ale já jsem vlastně se k tomu ke všemu dostala skrze tu magii, protože jsem chtěla říct, že rozhodně tohle ne a prosím vás, jako oni mě o to nikdo nežádejte, protože já to opravdu nedělám, dělat to nebudu. Jo, žiju normální běžný život. Aha, prostě tyhle věci jdou úplně mimo mě, úplně mimo. Vůbec já opravdu s tímhle nehodlám mít nic společného a to můžu prohlásit třeba na hrob mých rodičů, jako opravdu tohle ne, prostě. Tak jo, mějte se všichni krásně, ctěme se navzájem a vždycky, když jako si myslím, že když se nás třeba něco dotkne, tak je dobrý se toho druhého zeptat, aby vám to jako trošku třeba víc nějak osvětlil a vysvětlil. Protože vždycky se říká, nebo u nás se vždycky říkalo, že prostě se zlou se špatně potážeš. Takže vždycky v dobrým. A nejsou to já, kdo vás bude soudit. Vždycky vás za mě soudí Bůh. Nejsou to já. Já vždycky odcházím v lásce, ať je to jak chce z vaší strany. Z mý je to vždycky v lásce. Mějte se všichni krásně.